Podíváme se na hru Neverwinter, na začátek, jak to vypadá. Já už tady mám rozehranou postavu, level 26, ale pro tenhle účel si vytvoříme novou postavu, ale ještě předtím se podívám tady do voleb. Hudba 0. Tak, aby to nerušilo. Tak, dáme novou postavu. Tři servery můžeme si vybrat, dáme tady draka, na tom prohraju Češi dost. Takže jdeme tam. Video je pěkný, ale koukat na něj teďka nebudeme. A vyberu si něco, za co normálně nehraju. Co by to mohlo být? Ten rohatej, ten se mi ani moc nelíbí. Poloelf. Co je tohleto? Ork. Taková zrůda. To pajzlík. No, tak já si vemu asi tady poloelfa. Ženská vypadá jak. No. Vemu si chlapa, že normálně hraju. Moment. No, dobrý. Normálně hraju za ženskou. Ale tady v té hře to jaksi nemá význam skoro. Takže tady si vyberu mága, za toho už to trošku umím. Tak abych nedělal nějaký úplný voloviny. A jdeme dál. Tady jsou nějaký staty, které se případně můžou buď vylosovat, anebo nějak myslím, že jdou i ručně. Co je tohleto? Jo, myslím, že... A myslím, že jdou i... Nebo nejdou ručně? Asi ne, jenom těmhle ikonkama přehodit. No. A ještě se podívám tady inteligence 18. Dál. Tak teď vzhled. Už to přiblíží jde. Tak. Koukám nějak nepřátelsky. Ježišmarja. No tohle jsou už navolený celý vzhledy, takže pokud se s tím někdo nechce babrat, tak jste za plešou nápůl. Tak si vybere a hotovo, ale je. Já to vemu ještě trošku důkladněji, jenom malinko, protože na tomhle se zdá strávit hodně času. Takhle. Tak, tvar hlavy. Různý tvary hlav. Moc velký rozdíly nejsou, takže zkusíme tohle. Vlasy, tady už to bude znatelnější. Vlasatec. Sice mu ten límec trochu leze krz vlasy ven. No. A to by asi docela i šlo. Co je tohle? Takový košťaták. To je zajímavý. Toho si vemu. Oči. No tak tady si asi moc nevyberu, protože buď můžu mít slepý oči, slepý jedno oko, slepý druhý oko, nebo krvavý oči, nebo jedno a druhý. No, takže jako nic normálního tady není, kromě toho prvního. Obočí. Třeba tohleto, nebo tohleto. Asi tohle dáme. Fousy. To je divný. K tomu účesu se to moc nehodí teda. Ale tohle už je lepší. Z nějakého minulého století tohle. To už jde. Chup boholenej. Co je tohle? No, tak dám tam něco, co je vidět. Ne, já jsem si někde změnil barvu. Tady. No, tak takhle. Aby to šlo k vlasům, tak. Co je tohleto? Jo, to je stáří. Dětka můžeme vyrobit. Nebo mladěcha. No, to je jedno. Tetování. Nejdřív si vyberu nějakou jinou barvu, aby to bylo vidět. Nějakou takovouhle. No, to vypadá jako odbahná, ne, že má tetování. Ježišmarja. To přehnal s líčením, ne? Třetí oko. Zmalovaný. Bahno. Zaměřovač na čele. Nějaký indián teďka. Co je tohleto? Něco decentního, normálního. Zase nějaký divný indián s kruhama pod očima, monokl.
Dva monokly. Vypadá jak pirát. Vůbec se to k němu nehodí, ale nechám si to. Tak, nějaká jizva. Já nevím, proč bych si měl zjizvit svoji postavu, že hned na začátku. No, ale když je to na zkoušku, tak to zkusím, no, něco, co je vidět zase. Když držel hlavou o koberec. No. Tak tohle třeba. A nebo ne, dáme si koberec. Má spákovou historii. Má tady detail ksichtu, si můžu navolit. Velikost hlavy. Co to? Šířka hlavy. Jo. Šířka hlavy. Jo. Výška hlavy. Mně se líbí, že tady se můžeš navolit i bůvy. Takový detaily, který vůbec v té hře potom nejsou vidět. Jo. Protože tu postavu máte jenom před sebou. Nejde na ní zoomnout nic. Takže kvůli tomu není ani vidět pořádně to oblečení, co na něj navěsíte. No a hlavně, že si tady můžu hejbat nosem, jo. To vůbec nikdo nepozná. No. Tak jsem třeba takovýhle raťafák. No, jdem radši dál. Jo, ještě tady. Z toho dálím. No, můžu slíknout. To je asi tloušťka. Bude takhle. Jo. Vyzáblík, tlusťoch, jak se udělají, nějak ještě silný vyzáblík, slabý vyzáblík. To dáme něco takového silnějšího. Tak. A tady ještě taky vidět takhle. Zase ramena, pořádní ramena. Co je tohle? No, asi s tím tady už nebudu hrát, protože jak říkám, stejně to není vidět, takže jako přifouknu trochu, aby byl silnější a dobrý. Tak, jdeme dál. Tady jsou nějaký historický záznamy nebo co. Nebo nějakýho boha chci, nebo nějaký takovýhle věcičky. Nemá to žádný efekt na hru. Tak jdeme dál. Jo, tady si taky nic nerozděluju. Další info, tady si můžu napsat sám svoje info o sobě, odkud pocházím a tak. A název, dáme si Rotax a jdem na to. Tak, ten začátek se mi dost líbil. Tak uvidíme. A zase video. Tak, jdeme na to. Tady to dává vždycky nápovědy, co mám dělat, kdybych nevěděl, jak mám chodit, takže mám chodit vasd. No a jsem tady v tom pyžamu. No a prostě nejde zoomnout na tu postavu, takže to, že jsem si tam nastavoval zakřivení nosu a tyhle ty věcičky, tak to je úplně zbytečný. To nikdo neuvidí. No už mi zase raději zmáčknout F, abych s ním mluvil. Tady ty hvězdičky na zemi, to mi vždycky ukazuje, kam mám jít. Jde to samozřejmě vypnout, ale dobrý, podle toho chodit. No. Člověk pak nebloudí, i když někdy to ukazuje blbě, no. Tak, pošle mě dál. Co mi to radí? Můžu zmáčknout Z. Zmizí to. A teď nevím, kam mám jít. To se zapnu, tak. Dobrý. Jo, tady mi to ukazuje, že na mapě ten čtvereček je vždycky cíl questu. Může to být postava, nebo to může být takováhle věc. Na to se F-kem šáhnu a najdu boty. Ne. Něco na oblečení. To všechno jsem měl za to. Jo, tady ještě něco. Tady. Jo, má kouzelník, aby mohl kouzlit tady s tou koulí. Vezeme si do invu ičkem a ještě odevřu C, ale tady se mi to asi sem nevejde. Tady mám ještě takový pot v oblečení. Ponožky a no prostě to pyžamo. A na to si teprve oblíkám
ty věci, které něco mají, takže tohle si tam hodím. Tohle si dám do ruky. Tady bude lítat kolem hlavy. A tady mám bedínku, která bude odevřít, až budu mít level 5 a vysypem nějaký možnosti. Nějaký věcičky. Jo, ježiš, on mi radí, že tady mám questy. A když zmáčknu Alt, tak pak nehejbu v obrazem, ale hejbu šipkou a můžu tady klikat na všechny ty ikonky. A to do. Tady si zmenším mapu, ona už je zmenšená. A ještě když si odevřu mapu, ta je pěkně udělaná, tak v ní můžu samozřejmě zoomovat a tak. Ale hlavně, když mám někde něco v nějaké oblasti udělat, tady mám sem dopravit a něco tam províst, anebo třeba tam mám vymlátit příšery, tak mi to takhle hezky tu oblast vyznačí. Označí to i číslem toho questu, takže nemusíte bloudit po celé mapě a hledat, kde se objevují nějaký příšery, který máte do questu, ale krásně to najdete. Takže žádný bloudění. Takže jdeme, jdeme. A můžu se teleportovat, mám shiftem. Jsem myslel, že to dostanu někdy později. A tady to, ono to zmizelo, tak vám to ukážu potom. To naznačuje, že jsem právě směr do toho, do té oblasti, kde se dá najít něco do toho questu. Tak tady uvolně se můžu vylečit, ještě mi to dá tady nějaký buffy. No, na 3 minuty a 15 minut. Tak mi to trochu vylečí a tady s tím si promluvím. Good to meet you. It's good to see someone survive the attack. Vem si další quest, tady dole je 5 expů, no, to je 5 expů, no, a hele, když se podívám sem, tak mám nazbírat 100 expů, ještě že pak budou dávat, tady zase mele, tak to musím utnout, ještě že budou dávat víc questů a to levelování jde docela dobře, kdyby to bylo po těch 5 těch expech, tak nic moc teda. No, je mi teda díš, že levým tlačítkem, tady to i znázorněná ta myš, že levým tlačítkem používám tenhle skill, pravým tlačítkem ještě nepoužívám nic, protože to mám zamklý, si budem kráš potom. A tady mám staminu, kterou můžu plejtvat právě tím shiftem, teleportování, tak, nebo do strany, tak, anebo myslím, že to funguje, že když dám dvakrát do strany, tak, taky. A tady ten, ty hvězdičky, to je právě, když se podívám na mapu, tak tady je zase ta oblast, kde mám něco udělat. A tyhle ty hvězdičky, to je takový trichtýř, který ukazuje směrem tam, takže tím směrem začíná ta oblast, kde mám něco udělat. Je to taková trojrozměrná šipka, speciální. A já mám udělat co? Já mám tady oživit nějaký ty, vyléčit tři naše kamarády. Jenže jsou tady zombíci, takže já na ně zamířím. Není tady označovací systém boje, že bych ho zaměřil a pak dělal, co chci, ale musím na ně pořád mířit. A musím se trefit, což trefit se dá, ono to tam i drží, takhle mířím vedle potom trošku. A ono se to tam zaměřuje. Takže dá se s tím trefit dobře. Ale jako, že by to bylo nějaký úplně geniální, to zase říct nemůžu, protože... Ještě tohle vylečím. Protože se s normálním zaměřovacím, nebo nezaměřovacím, označovacím systémem boje, když si označím postavu, tak pak do ní můžu řezat a můžu se jako z boku dívat na sebe, akci a to. A to tady nemůžu! Protože musím prostě koukat furt si na záda. Takže zase si postavu nějak neprohlídnu moc. Kde je nějaký ten chlápek? Tady? No, nevidím. Tak, ještě potom jednoho. Zabijeme zombíka. Další zombík. No, tak se chci kouknout z boku, jak to tam pálím a prd. No, prostě nejde. Druhým tlačítkem nemůžu nic dělat, to mám ještě zamčený. Tak posledního oživím. Tak už mi to zase ukazuje někam, že mám jít, takže tam jdu.
No, to je taky chudák leží, ale už na něj mám quest, tak má smůlu. Tak, další osadička, nebo co to je? Tak, promluvíme. Komplít, dostanu 5 expů. Na zlomenější quest. Zase za 5 questů. Za 5 expů. Teď se nabufím. Dostal jsem nový level. Ne za těch 5 expů, ale... ani nevím za co. A hlavně, že ho mám. A to se mi tady vždycky zobrazí takovýhle okýnko. Takže nezapomenu, že mám něco udělat. Třeba rozdělit nějaký body, nebo nový skill použít. A tak. Takže co mi to píše? Mám prostě tady dva body a můžu si je dát do těch kouzel, takže já si dám tady. Ne, nemůžu si dát do kouzel. Abych to dal na druhý rank, tak musím něco. Protože to nemůžu. Já si to radši přečtu. Aha, takže nic. Teď je to jenom, že se mi odemklo tady to druhý kouzlo. Nebo slot. Takže teď musím jít tamhle. Na mapě zase ukázaný hezky. A vyzbírat 9 šípů. No, teď mi to radí, že druhým tlačítkem a takhle můžu hezky zmrazit. On hezky omrzají mu nohy a pak, když ještě furt žije, on teďka rychle chcípnul, tak zamrzne úplně do takový ledový sochy a chvíli nemůže nic dělat. Aby to používat na menší bose a ty větší, ty si s tím samozřejmě poradějí a úplně zmrzne jdou. No. To je někdo havaroval. Kdyby jsme koukali na video. Odmačkáme tak, aby jsme věděli, že tady ten pták dělal nějakou neplechu. Tohle zmrazím, ať je sranda. No, tak tady je třeba teď chyba, že není vidět ten paprsek mrazící. Což se občas stává. Takhle bych se chtěl třeba koukat z boku, jak ho pražím. Ale ono, nejenom, že to nejde moc. Tady s tím mražením to docela trošku jde otočit. Ale ta hra vám to stejně nechce dovolit, protože já začnu mrazit. Otočím se. A samo mi to vrací. No, takže prostě nemůžu se pokochat. No, tak ještě tohle se jim už tady takhle překážím. Tak. Mám všechno? Mám. Kam mám jít? Tady je to. Jezdičky po zemi. Du. Ještě si zmrazím takhle zblízka. Nožičky, jak mu mrázím. No tak. Podíváme se, až tam budou silnější příšery. A i ty moc rychle chcípají. Tady se nabufím. Jako kdyby tady měl někdo umřít, protože je to taky jednoduchý, že to prostě nejde. Tak a už je tady třetí oheň. No. Tady to musím položit na sud. Oni na to čekali a už střílejí. Sice se jim tam dones 9 čípů a oni budou střílet pořád. No, tak. Stane se, no. Jdeme mi dál další questík. Tak kecej. Jdeme komplít. Dobrý. Level 3, no, jsem dostal 5 expů. Tak, další quest. Tohle to kecání jde. Někdy je to dobrý, že nemusím číst a jenom slyším, co on mluví, jo, ale většinou to otravuje. Tak, co se stalo? Mám, můžu použít kvéčkem, speciální útok. To mám zase tady. Tady to ještě všechno je furt zamčený. A tohle je taková mrazící střela jedna. Docela silná. Tak, tady musím vyvraždit 6 skeletonů, že jo? Takže hodíme vraždící střelu, prásk. Ty už jsou silnější, takže tady si zamrazím. Tak, nožičky mu mrznou. No. Ještě 3.
Ty koukáš, zamrazíme, tak. Jo, prd. A ještě jednoho. Ještě se mi to nenabíjí. Jo, a není tady vůbec žádný ukazatel many. Jak to mě je? Tady se hraje prostě jenom na cooldowny. Takže můžete vesele kouzlit, jak dlouho se vám chce. A nikdy vám nic nedojde. Stačí jenom počkat, až se vám to kouzlo vždycky nabije a jde to použít. Tady ta stamina ale ubejvá. Můžu vždycky třikrát takhle probliknout, poskočit dopředu a pak už musím zase čekat. Tak, ale už se blížíme, už jsme skoro za půlkou toho začátku. Ne, nekecej. Tak. Dostal jsem. To jsem si všiml až teď, poprvé jsem si to vůbec nevšiml. To si můžu dát sem a vyléčit se. Kolik to dává? 1000 životnosti a já mám 460 maximum, takže zatím mi to stačí. Ale docela rychle to nabíhá, takže... Tak teďka se můžu přesunout sem. Zatím jenom do jednoho místa, pak se tady dá přesouvat víc. Do víc lokací. A tady bude na konci takový menší bosíček. No, prostě hezky jsem si ten nos vytvaroval, je to paráda. To je docela pěkně nasvícení tady to. Když ty textury většinou tady nejsou nějak extra zrovna HD, že by to člo... Ježišmarja. Co to bylo? Něco se dělo. Tady padají nějaký meteory nebo něco, ano. Ale zase něco. Bum. Jo, ono to zabilo tady tu moji posádku. Se skeletoni tady vlezli. Zabiju, dobrý. No teď mi to radí, že se můžu teleportovat, no. To už vím dávno. Tohle, nevyhodím tady tu kouli. Bum. A tyhle ty lamy na mě nedostřelej. Vždycky ukazujou předem, kam bude útočit ta potvora. Takže se tomu dá občas i vyhnout, nebo většinou, no. Když není člověk nějak zrovna zaneprázdněný. A tady někde, jo, tady je truhlička, něco v ní najdu. Identifikační svitek a elixíry, vemu to všechno. Tohle se mi hodně líbilo, že tady jsou poschovávaný bedny, jenže časem zjistíte, že v nich stejně nic moc extra užitečného nenajdete. Jsem chtěl něco zkusit. Abych se tady zase zabýval mražením. No. Tak. Ještě tohle. Já chci, aby zmrznul pořádně. Nestihne to. Takže podívám se sem. No, mám jenom identifikační svitek a nic, co bych identifikoval. Penízky z nich vypadly. Asi jenom penízky tak. Věž nám spadla. Mask. Tohle jako vymátím. Tak. Tohle zmrazím. Co ten můj pomocník? Co tam fláká někde? No. A ty nepřátelé, na nich mi vadí ještě jedna věc. A to je, že chodí převážně ve skupinkách. Bum, meteor. No, meteor to asi nebude, no, to bude nějaká... Ano, bude? Kdo ví, co to bude? Co se zase děje? Co se tam děje? Všichni se vidějí. No, takže nepřátelé chodí ve skupinkách, takže když máte nějaký novější brnění nebo něco silnější a chcete si to vyzkoušet, jestli prostě tý jedný příšeře dáváte větší damage, nebo jestli vydržíte víc, tak to prostě nejde, protože se na vás sesype vždycky skupinka a si to je vymlátí, tak víte prd. No, takže to je takový skupinový vraždění. Většinou. Tady někde taky byla bedna. Ne, člověk se na ně nemůže podívat, aniž by po něm šli hned. To vymlátit, tak.
Tamhle už bude boss za těma dveřma. Sejme hned. Ty zombíci teda jako docela bruslej. Oni udělají dva kroky a ujdou 10 metrů. Člověk si chce podívat tamhle hru, dolů a hned už na ně letí meteor. No. Počkat. Tady někde měla být nějaká bedna někde určitě. Mám takový dojem. No. Nebo teprve bude. Zmrazíme bruslaře, tak. Jo, jo. Jsem se nemohl rozhodnout, co budu dělat. No. Mák. To trošku přimrazím. Tady už to bude vidět, hele. Já jsem to... Unout. Tam bude střílet, tak. Jsem přerušil to mražení, tak hele. Teďka mu mrznou nohy. A celý je zamrzlej. srandy. No, radši jdu dál. Mám další level. Tak, co je novýho? Pojď dolů. Jo. Takže teďka už mám novou věcičku. Ice Storm jsem dostal. To je na klávese 1. Tohle je pasivní. Dává mi to nějaký. Prodlužuje kontrolovací kouzla. A jo, to je ono. A jakmile, jak zabijím příšery, tak tohle mi tady narůstá to žlutý a až je to teďka jako plný, tak můžu použít tenhle skill. A to se tady ze země vyjedou takový ledový bodáky. Všechny to odhodí. To docela dobrý, používám to i na svý kostově ještě teďka. Tak teď si vemu léčení. Tady ty vymlátím. Tamhle se někdo rozčiluje, něco tam rozbíjí. Bosák se tam probouzí asi. Tak. Jo, tady byla bedna. Tam se podívám, tady, takhle. Teď mi to řekne, naučí mě to skákat, kdybych to náhodou nevěděl. Tak, podívám se do bedny. Poklad, to se dá akorát prodat za 30 korun. A flaška. Tak. Se to tady práší. No. No tak vy se nedostřelíte, bruslaři. Nebudu to na vás házet. No již mohl jsem to na ně hodit, abych se tady s nima nemusel mrcasit. Tady ten speciální nový skill, co jsem dostal. Vidíte, tam je tři. Ne, tak to hodím na bosáka. Tak. A tak. Tohle se moc často nebude stávat. Vlastně od té doby... už je to tady. Od té doby... Co, člověk hraje tady ten začátek. Jak jsou tady ty střelci, který dostřelili jenom kousek a dálnic. Tak od té doby jsem je neviděl. Jsou tam střelci normálně, ale... Vždycky dostřelej kam potřebujou. Jo, bosíček, nejdřív zabiju tady ty hnusy malý. Nedošáhnu, tak teď? Jo. Půjde i on? No nepůjde. Ne, nepůjde, je to dobrý. Tak. Kolegu tam přizabil někde. No. A pojď. Teď si to rozdáme, ty. Ježišmarja, on nejde. Já do něj měl střelit. Tak on to nestřílí. No. No. Ne, já jsem ho mohl takhle hezky zmrazit. Pryč. Jsem udělal hezký sněhůle. Ak. Tak se mi to líbí. Jdu pryč. Hodím na něj to nový kouzlo, hele. Teď. Prd. A hezky začneme mrazit. Tak. A ještě do něj hodím tohleto. Ou. No a jen se tam maláhej. Ten ti je to prdplatný. Je nejlepší, když není tak zlej, tak počkat, až chce něco dělat. Pak
rejít a začít do ní pálit. Sněhule, mrázit. Jo, ještě mi prdnulo, ale málo. Za 24. To už nedržíš. Tak. No, složil se tak nějak pofidérně trošku. No, něco z něj vypadlo. Něco, co není identifikovaný a identifikující svitek. Takže... Ne, takhle nechci tady na to pravý tlačítko identifikovat. Botičky... To si hned nasadím. Co? Tak... Tak, už mám dobrý boty. Jo, ale... No, ještě ne, bednu nemůžu odevřít. Jaký mám level 4? Ještě jeden level potřebuji. Tenhle je tady přizabitej. Nezvlád to, no. A už je na prkně. Tak jdeme, nebudeš tam přece smutnit. No a to je konec toho začátku. Teď už začíná normální hra. Teď se objevím ve městě a už se začne normálně levelovat, normálně dělat questy, dungy a podobně. A co se mi na této hře docela líbí, to je design toho prostředí, protože je to opravdu promakaný, není to jenom nějaký třeba holej kopec a na tom jeden strom. A i tohleto město, tak přestože je takový členitý, zajímavý, tak se v něm dá dobře vyznat a nebude tam člověk bloudit. A i když je tam hodně postav, nebo dost. Hodně zase ne, no, viděl jsem šílenosti, kde bylo 300 postav a to se nedá vůbec. Ale tady ty ikonky prostě představují různý človíčky, tady jsou i popsaný. A je tady vždycky jeden svýho druhu, jeden koňář, jeden tady ten, který vám dává profese, nebo materiály na profese. Takže se to dá krásně zapamatovat a nikdo nikde nebloudí. Krom toho tady máte všechny ty navigace a podobně. Takže je to v pohodě. A co se mi trochu nelíbí, co mě teda překvapilo u takhle nový hry, je, že ta grafika teda nic moc, jako když se tady podívám na ten voloupaný slou, tak z dálky to vypadá pěkně, že to není všechno úplně nový, že je to udělaný, jako že je to rozbitý. A když člověk přijde blíž, tak prostě úplně rozplizlý. Protože to jako teda nic moc, no. No ale ten design toho všeho to snad zachraňuje. No, no takže to by bylo všechno. Pokud se vám tato hra líbí, tak si ji můžete hned teď stáhnout a hned teď zadarmo hrát.